vlastně ona tady ta spolupráce vznikla úplně úžasně, protože jednou tady do kavárny padly Honza Homola s Renatou Mužíkovou a říkali, nám se líbí prostor, mohli bychom tady udělat výstavu. A já říkám, bez vám. A pak jsme došli na to, že Homola, Homolka, Homolková, takže tam máme další propojení a nakonec ještě tady vzniklo takové krásné propojení i s tou Afrikou, což už vám potom představí Honza tady s Renatou. Že my jsme měli před první výstavou Honzových obrazů v Mánesu a mě kontaktovali novináři a říkali mi, že nutně potřebují logo. A já jsem říkala, tak to je fajn, a my ho nemáme, to samozřejmě jsem jim neřekla, ale volala jsem to Honzovi a Honza byl po nějaké 6-hodinové cestě 12 hodinové cestě v Nigérii někde blátem jel a tohle říká, kdy ho potřebuješ to logo a já jsem říkala, no hned. Takže je pravda, že dostal si na to nějak 5 minut asi, veď? A teď řekni, jak si, ale ono opravdu vzniklo to logo a v té době ho teda... No vzniklo tak, že jsem dostal, to byl nějaký mail nebo něco a já vlastně jsem zrovna, jsme si domlouvali ubytování v nějakém šíleném hotelu, kde nám hotelérka ukázala pokoj a tam byla, nebyla podlaha a vedle ležely vytrhané parkety, takováhle hromada. Tak jsem jí řekl, že chci slevu prostě a tam jsme se hádali asi půl hodiny po slevě a do toho jsem řešil to logo právě. Do toho jsi udělal to logo, ale ty jsi ho vlastně, dá se říct, já nechci říkat načmáral, ale dejme tomu, no, tak propiskou. No protože to je celý gro mýho tvoření, že já to musím odfláknout. Protože jakmile se začnu snažit, tak se mi to přestane líbit, protože to je vypiplaný. Takže já vlastně ty svoje věci, ať už je to muzika, nebo tady to, neflákám proto, abych se flákal, ale aby to mělo švih prostě větší. A ty obrazy, které zde teď vidíte, tak my jsme vlastně vůbec nevěděli, že to budou grafiky. My jsme původně chtěli vystavovat obrazy, ale potom vlastně Honza dostal takový nápad a tohleto, tahleta série grafik se jmenuje 12. Forem Boha. Proč zrovna Honzo si udělal tuhletu sérii? No pro mě to je těžký zásadní téma. Já vlastně nikdy nechtěl nic, aby žádná moje tvorba nezněla moc vážně. Nicméně jsem si vybral asi to nejvážnější téma, který máme, což je téma Bůh, který mě už vlastně tohle téma pronásleduje několik let a vlastně furt jsem na cestě nějakého hledání, ale říkal jsem si, že tohle téma si vezmu, ale že ho nechci pojmout nějak vážně a vznikly takovéhle grafiky, je to vlastně moment, kdy někdo potká Boha, někdo přes víno, někdo dítě přes hračky, kytarista přes kytaru, je k tomu napsaný vlastně takový krátký příběh. Ale chtěl jsem to držet furt ve formě toho, aby se to nebralo moc vážně, takže je to taková ironie. Je to taková krátká rozprava, třeba tamhle ta grafika vznikla, to je jako první, je to kluk, který najde kačenku na pláži a on ví, že ta kačenka je Bůh, ale rodiče mu se mu, že nemůže to říct rodičům, protože by se mu smáli, že má s tím Bohem takovou jako krátkou rozpravu. Vlastně tady to jsou všechno takový krátký příběh. Jako ten způsob té kresby je takovej, jako jsou to spíš karikatury. Já vlastně chtěl vlastně to držet furt, aby to bylo trošku vtipný, takže ani ta kresba není tak vážná. A chtěl bych vlastně říct něco k té technice. Já jsem úplně ujetej na počítače. Vymyslel jsem si takovou techniku, kterou jsme nazvali digitální akryl, nebo akryl 332. To znamená, že něco vzniká v počítači a něco vzniká reálně. A tohle to, na co koukáte, vzniklo napůl v počítači a napůl reálně. A pak je to tištěný na takovýhle kartonový krabice. Schválně jsem chtěl, aby to bylo takový jakoby skicový, takže jsem si vybral karton. A pak je to dodělaný akvarelem a akrylem a vlastně pod tím, jak vlastně ten papír saje, tak vznikla i nějaká plasticita, že se to takhle zkroutilo nechtěně, ale já říkám chtěně právě. A vlastně každý z těch obrazů je originál právě tím, že tam je ten zásah, že to nejsou jenom, kdyby někdo mohl říct, já nevím, digitální tisky, tak to rozhodně ne, protože dál tam pracuješ s tím akrylem. Ale ovšem, tu máme ještě deníky. To je vlastně základ tvé tvorby, z toho vycházíš potom dál, vlastně, ať jsou to obrazy, nebo dejme tomu i ty grafiky. Tohle to jsou deníky. Já jsem si vlastně úplně kdysi začal spontánně víc deníky. Vzniklo to na základní škole. Když jsem byl línej si zapisovat to, co diktovala paní učitelka, tak jsem dělal takové vlnovky a dělal jsem, že píšu. A já jsem měl plný sešity vlnovek. Pak jsem si říkal, že to musím využít nějak kreativně a začal jsem si malovat. Takže moje školní sešity se postupem času proměnily na takové deníky, kterých mám doma spoustu. Některý jsou publikovatelný, jiný ne, protože vlastně někdo máme takové jako ošklivější témata. To je vlastně to africké logo. Takhle. Naše logo,
Arts 332 vychází z čísla 332, který já používám od základní školy. Těžko vám vysvětlím proč, ale prostě je to číslo, na který jsem, který mám úplně všude. Na všech věcech, proto se vlastně tady ten projekt jmenuje Arts 332. Já mám k tomu ještě, promiň, takovou tezi, že vlastně Honza má jeden obraz nebo jednu takovou kresbu. To byla vlastně kresba, když jsme se seznámili, kterou mi poslal. To byla první vlastně, která to všechno uvedla. A ta se jmenuje Vetvíně Vetvíně. A tam je takový panáček, ty to tady určitě najdeš, který má vlastně věčně nakročen. Tady já nevím, to tě uvidíte. Tak já to pak pošlu. Pak to pošle dál. A tam je vlastně takové to věčné nakročení, protože ten panáček, kdyby udělal ten krok a tu květinu zašlápl, tak vlastně je konec, že jo? Tam ta cesta dál nepokračuje. A já mám takovou symboliku s tím číslem 332 právě v tomhletom, protože jak se říká 333, to už by byl celek. Ale ta dvojka tam, to je vlastně takový to symbolický věčný nakročení. A proč ne? Třeba takhle.